Ceny nemovitosti od roku 2015 vzrostly o víc než 120%. To je skvělá zpráva, pokud vlastníte byt anebo dům. Ale máte i správně nastavené pojištění? Mnoho lidí totiž netuší, že pokud pojistná částka neodpovídá aktuální hodnotě nemovitosti, v případě škody může pojišťovna vyplatit jen část nákladů. To znamená jediné, podpojištění. Co je podpojištění a proč je problém? Pokud jste nemovitost kupovali před několika lety, neaktualizovali jste smlouvu, její hodnota mezi tím vyrostla, ale pojistka zůstala stejná. To znamená, že pojišťovna vám nemusí pokrýt celou škodu. Jak velký dopad to může mít? Například, váš dům má dneska hodnotu 5 milionů korun, ale pojištění je jenom na 3 miliony. V případě škody za 1 milion dostanete jen 600 000 a zbytek si musíte zaplatit ze svého. Jak se tomu vyhnout? Podívejte se do své smlouvy, jestli odpovídá aktuální hodnotě vaší nemovitosti. A nezapomeňte ji upravit i po rekonstrukci anebo třeba přístavbě. Máte správně nastavené pojištění, mrkněte na svou smlouvu a dejte follow pro další tipy o financích.